poznala pár fotek. Řekla jsem jí, že by je svěřila, abych je prodala a zaplatila jeho lékařskou péči. Měla jsem je ráda. A Daniela jsem milovala. Nikdy bych jim neublížila. No tak proč jste utekla? Protože všichni kvůli těm fotkám začali umírat. Daniel, Celia. Myslela jsem si, že jsem další na řadě. A měla jsem pravdu. Zdá se, že vrah se mstí za tomu šluve. Neposloucháš. Ale jo, já souhlasím. Chápu i roli Karona